To taky? No, to. Já skáču na stranu. A teď jdu ve střeše. A podlaze. Podlaze, nemá to děravou podlahu. A jak je na tým podlaze? Každá trojka je schnilá, ne? To je blíky. Ty boj, s mračíkem. Otoč to. Zvedni to nad hlavu! Zkontroluj, ne, vole. Víš, jsem koukal na asi. Já to je douka. Víš? Víš to? Je to na hlavu? Nevím. Ne, pěkně se do toho dostal. Děkujeme. Teď vás to mám oba na tom. Teď mám to se. Máte miminko. Sprkený uhrady. Děkujeme, Ježíšku. Aha. Už to můžu sundat. Nešlo. Jo. No asi jo. A ještě polivku tam sníš. Ty vole, mám blechy asi. Jsou blechy koňský. Jsou blechy svatební. Na, můžeš si to zkusit. Děkujem. Teď se hraje soutěž. A kdo to nejde, kdo to zahájí? Vem si ho. Na kolíka. Jako teď už to můžete nechat dětem. Ano. Ten malej už garáž má, co ten velký? Velký už má garáž. Tohle už jo. On je dost pod, víš. Tam odej. Zlatou... Friťáku. Kádu, dobej. Jaký do prdele vyzvěděl?